těm z vás, co mají fištrona, už asi začíná docházet, že jste v pekle a že já jsem čert. Dobrý večír. Ale klidňánko mi říkejte, Bertíku. Totiž ovždusí je tu po čertech neformální a ďábelsky vřelé. No, to bude takový šplím na úvod. Dávám k lepšímu pokaždé. Takže vy jste tu všichni na věčné časy. No páni, nemusím vám říkat, že to je pekelně dlouhá doba. To se z vás všech stanou starý známí, než s váma skončím. A nyní si vás ale musím rozhodit do skupiny. Nečte mi tu jak na lesy. Děkuji. Takže, vrahové. Vrahové nástup zde, prosím. Výborně. Šejti a podvodníci sem, zloději se laskavě přidají a právníci, vy jste stejní tak dá. Smilníci, prosím, o krok vpřed. Kriste, pane, vás se urodilo. Radši vás rozdělím na manželskou nevěru a ten zbytek. Páni, bych moc prosil seřadit se do pouta tamhle před tu mini gilotínku. Tak, koho pak tu máme dál? Francouzi jsou tady. Kdybyste laskavě přišli s Němci ke mně, určitě si máte hodně o čem povídat. Dál tu mám ateisti. No, vy si musíte připadat jako pitomci, že? Co se dá dělat? Koukám, že to mám všechno. Někdo nějaké otázky? Ano? Ne, záchodky tady nevedeme. Kdybyste řádně četl Bibli, tak byste věděl, že věčné zatracení nezná úpravy. Takže, jestli jste si nedošel předtím, tak vám tady moc zaspěvu asi nebude. No ale, od toho tu přece nejste. A teď si na to děkuji, Adolfe. A s vámi se sejdu u ďábelské nárožní. Pa.